co mají v sobě další peňáty. Bum, sny se naplňujou. To znamená pozvat všechny lidi z města, takže... Jak jsme na tom s gnomy? Ne tak rychle skoro, teenagersi. Po průšvihu se zombiti se tu žádná další oslava pořádat nebude. Dodnes nacházím na kanapi mezi polštáři kusy mrtvol. Ale zlej dostane, potřebujeme místo, kde můžeme udělat bengál. Lidi, můžete si pronajmout školní tělocvičnu a udělat tu pařbu tam celý léto, je úplně prázdná. Tak to je bezva nápad, Susy. Do tělocvičny! Dibre, hoří mi obličej! Hned se vrátím. Strejdoforde, seš v pořádku? Ale ovšem jsem, jen jsem chtěl mít jistotu, že rychle přijdeš. Ale ten obličej ti vážně hoří. Jo, je to rychlejší, než se holit. Poslyš, Dipre, mám velmi důležitý úkol, asi jediný, kdo mi může pomoct. Pamatuješ si na tu trhlinu v časoprostoru? Povoluje. A přesně na tohle byl čekal. Pokud praskne, tak se realita, tak jak ji známe, dočista rozpadne. Jde o hypotetickou katastrofu, které říkám Divnogedon. Byl tam někde je a použije jakýkoliv trik, někoho podvede nebo přímo posedne, aby k tomu došlo, jenže to nesmíme v zájmu lidstva dovolit. Co chceš dělat? Trhlinu zacelit. Vysvětlím cestou. Počkej, ale co Mabel? V pohodě, Dipre. Fakt bys měl jet se Strejdou zachránit svět, nebo co vlastně? Opravdu? Budem ty narosky chystat celý týden. Plus jsem přichystala vysílačky. Jedna pro mou misi oslavnou a druhá pro tvou misi slavnou. Zmínil jsem se, že v sásce je i osud vesmíru. Honem nemáme moc času. Tak jo, Dipre. Je to tvůj první velký úkol s Fordem. Konečně se můžeš ukázat. Tak to nezvorej. V pohodě. Střední škola městečka Záhad. Nácvik inhalace pilin.